co tomu zhruba 3 roky, co jsem natočil video o nováčci na trhu. Vím, že tam byl v té době Investment Property, Orkan Group, Stavoramax a ještě Ovelos, který už není mezi náma. A měl jsem trošku pochyby, respektive nedokázal jsem se predikovat, jak vlastně nováčci po těch letech, z čeho se vyvinou, jak budou pokračovat, protože nikdy je to křivka směrem nahoru, ale nikdy to je bohužel směrem dolů. A co se nestalo, já jsem během těch 3 let se s každou z tohletou firmou a s výsledkem jejich práce se setkal, dokonce s některou i víckrát. Tak se na to jdeme podívat, jak si stojí hoši po 3 letech. Tak první, na koho se podíváme, je firma Orkan Group. Patrový domek, který za chviličku uvidíte, klient si mě zavolal, kdy půl roku se na stavbě nic nedělo. A měl jistý podezření, že něco je špatně, tak se na to jdeme podívat. Já jsem se s nima potkal před půl rokem na jedné realizaci, byl to vzorový dům, velice dobře se povedl, klient byl spokojen. Nicméně podíváme se třeba tady, na pár detailů. Hele, máme udělanou fasádu a ještě nevidíte nikde háky. Jo, háky prostě tady vůbec nejsou. Podíváme se k té fasádě, proč třeba osazovat ty parapety, že jo? Prší, teče voda a teče nám přímo tady do konstrukce. Jo, nevidíte, jak prostě jak ta voda tady prostě teče, zatýká tam, tohle je všechno prostě, koukám, mokrý, jo. Jsme uvnitř. Parotěz mezi 1 MP a 2 MP musí být tak, že jde ven, obejde strop a vrátí se druhý nadzemního. Co myslíte tady? Takhle, jak je tady svěšený, koušek, ten nikam nevede. Já tady vidím začátek a hnedka vedle konec, to je prostě... Jo, to samý tady. Prostě tady parotěz měl být udělaný tak, že měl výst ven, na balkon a balkon obět a vrátit se naspátky do nadzemního. To tady vůbec není udělaný. Tohle to je prostě jenom králikům, jak si říká, pro srandu. Tady nějaký parotěz jde a tady už končí a tady zase pokračuje ta smyčka. Prvé jsme si říkali, že venku prší, nemají udělaný parapet, nejde tam ani kus plachty, jo. A prší je zde kádr konstrukce, jo, a bude se plíseň, jo, ale to jako tohle, jo, hele, tohle. To je absolutně mokrý dříví prostě, furt jsem zatýká, ale pozor, já vám řeknu, jak dlouho jsem zatýká. Jsem zatýká půl roku to takhle je. Ale třeba tohle, to si prostě nikdo nezaslouží, jo. Fermacel, kterým to je zaklopený, je ideální v tom, že to je anorganický materiál, jo, to znamená, oproti OSBčku, ta plíseň se do ní dostane řádově, za hodně dlouho, ale tohle, jo, nehledně na to, že furt zvenku ten parapet není, furt sem prostě prší. A ten dům takhle, jak je prostě půl rok. Jo? Takhle, jak jsem v interiéru, je to půl rok. Nikdo tady na nic nešáhnul. Ano, křivdil bych. Je tady komín, který je udělaný před 14 dníma. Jo? To bych asi křivdil, to je krásně udělaná prostupka, o tom jako žádná. Ta prostupka samozřejmě měla lícovat zároveň s konstrukcí. Ne, ona musí být utopená prostě o 4 cm. Tak jsme druhým nadzemním, chválím, okno v trojskle, dřevěný, bez diskuze. Nicméně, máme tady jakousi stěnu obvodovou, vidíte dole, prostě ta plíseň, vlhko, všechno, OSBčko, je tady mokrý, jsem pršel strašně moc dlouho, úplně neskutečně, a kam tohle to vede, schválně se podíváme. Jo, to vidíš, ona ta potvora. Je krátká, jo, ona by správně měla jít kousek dál, aby se tam aspoň třeba zafixovala, stejně jako to bude vedle. Schválně se podíváme, jo, aspoň takhle, jo, ale prostě, jako co to je tohleto, proč tohle není tady, důvod, mě vůbec neznámý. Prostě to je, vidíte, že tady byly masivní, prostě vlhko se dostával do domu, jo. Koroze. Jak jste viděli, prostě nechat dům půl roku prostě takhle přes zimu prostě otevřený, což jim smlouva mimochodem umožňovalo. Jo, ve smlouvě bylo, že jakmile klimatické poměry jsou pod 5 stupňů Celsia, nemusí se pokračovat dál. Jo, pozor na to, některé firmy si to dávají do smlouvy tohleto. Takže klient nakonec musel odstoupit od smlouvy o dílo, prostě dokončil si dům sám. Hele, další pán na holení, firma Stavoramax. Jedna realizace, kterou jsem měl možnost projít před 3 rokama, jenom schrnu, velice dobrá kvalita, ale ty finance, to znamená,
jak co klient kdy bude platit a totálně podseknutá cena domu, bohužel udělalo svý. Jo, klient opět. Rozešli se ve zlým a klient pokračoval dál. V jenom rychlosti se na to podíváme, jsou tu dva moduly, jeden a tady je druhý L-ko. Jo, prostě s koupelnou, s podlahovým žlabem. Máme tady udělanou elektroinstalaci, máme udělanou vodu, ale částečně to je udělané jenom v tom hlavním modulu, jsem ještě na ní přivedená. Na odpady už nedošlo. Jo. Je to fouknutý, test vzduchotěsnosti vyšel 0,8. Ale proč je tady ten problém? Proč nastal? Nastal z toho důvodu, že klient už odmítal platit další a další operace, ačkoliv ty zásadní, tady stojí. Jo? Je mi to naprosto jasný. Pan Lukum si to prostě špatně spočet. A řeknu vám třeba příklad. Jedna etapa, která obsahovala fasádu, obsahovala střechu, obsahovala okna, mimochodem s dvouma HS portálama, se žaluziema, stále 570 tisíc. A když začneme zkusíme počítat spolu, tak třeba fasáda 150, střecha 150, máme 300. V okna s HS portálama, ten HS portál tady minimálně 70 tisíc stály. Jo. Čili ty okna s těma HS portálama tady 200 tisíc stály v obou straně dekoru. Jo. Čili když to spočteme, tak jsme na 500 tisících. K tomu ještě musíme připočíst komín a k tomu ještě žaluzie, jo, které tady jsou pro 7 pozic. Takže rozhodně tahle ta částka vám nedá, prostě těch 570 tisíc. Nebo tady máme další etapu. Teď vám řeknu, co to je. Zkusíme cenit spolu. Máme tady mít terasu, to znamená až tamhle dozadu, prostě 13 metrů širokou, 2,5 metru, která bude mít pochozí část, bude kompletně zastřešená, proto tady chybí žlaby, ta střecha bude protáhnutá, bude podbitá palubkama, jo, takže to si vezmete, že to je prostě plocha 40 metrů čtverečních. Pak v té etapě by mělo být rozhovory rekuperace, měl by tam být solár, to znamená ty dva solární panely, co už jsou na střeše, plus zásobník 200 litrovej, měl by v tom být komplet rekuperace a měl by v tom být čistička. Jo. A když to jenom spočtu takovým nějakým prostě hrubým odhadem, tak jenom tahle ta položka mě prostě dává 200 až 250 tisíc. Ale v rozpočtu bylo za 140. Už jenom ty dva soláry s tím 200 litrovým zásobníkem budou za 90 tisíc. Když připočtete tu terasu, která bude stát minimálně, jo, 60-70 tisíc ten materiál, jo? Myslíte si, jak to je široký. To znamená to, co je na zemi, plus tu pergolu, co je nad tím, zastřešenou ze zora, plechem a podbitou palubkou, ty další 60 tisíc. Čili tady s těma dvěma položkama je člověk za 150 tisíc, a to jsme ještě necenili čističku, kterou budete mít dalších 40-50 tisíc, rekuperaci, prostě, jak se říká, špatně spočteno. No a do třetice, investment do property. Řeknu vám, dvě stavby jsem viděl, na dvě se nyní podíváme a v obou dvou případech já tohle to nepochopím prostě. Zálky to vypadá jako zděný dům, ale on to není zděný dům. On to je dům zaklopený Cetris deskama. To jsou Cetris, zbytky Cetrisů. Jo, to znamená, firma to někdy dostane za hubičku nebo za nějaký nízký náklad. A fakt, každou desku takhle normálně kotví, jo, a vlastně stuží ten dům, jo, ta dřevostavba by vždycky měla být stužená celoplošně, ale oni spíš jedou tady tu v fulzovkách cihličku po cihličce, jak vidíte, i štít musí takhle ještě tím pádem udělat prkenej záklop, jo. Jo, čili takhle je to prostě celoplošně kotvený, jo, zálky to opravdu vypadá jako zděný dům. Jo, to vypadá jako zděný dům tohle. Jo, tady koukám, aj už je připravený ještě nějaký 4 palety, no tak to je 5-6 palet. Jo, jsou to prostě zbytky z výroby Cetrisu. Když máte postavený komín, tamhle máte tu vzduchotěsnou prostupku, proč nahoře nevezmete kus obyčejný pásky a proč to neprolepíte? Tu difuzku k tomu komínu, aspoň provizorně. No, aspoň provizorně. Nebo i na vás to je otázka. Neudělali prostě, no, neudělali. Jako nerve vám to jako profesně, jako srdce?
Jako mi to přijde... No to nemůžete říct nahlas, jestli vám to nelíbí, že jo? Jako já, kdybych to byl stavebvedoucí a tohle to viděl, tak hned druhý den si vezmu ten žebřík z auta, si vezmu páska, dokonce v autě mám a prolepím to. Jak to působí na klienty tohle, co? K tomu se ještě dostanem, to je ten čas, že jo? Hele, budu se ptát dál. Tady máte interiérovou vzduchotěsnou pásku od Soudalu, super. Proč na ní máte lepenou tu perlinu? Tam se hloupě, proč? Kam ta perlina přijde? Proč tady ta perlinka? Vy tady pojete klasicky se sádrokartonem přece, ne? No tupo, do rámu v okna. Tohle vám tam pravděpodobně teda vložil do dejce oken, aniž bychom to nějak konzultovali, to náš záměr. Vy máte, já jsem ten budoris viděl. Můžu vám říct, že takhle dělat projekty, tak ten projektant, kdo to dělal, ten by se zložil těžce, ale opravdu těžce přes prsty. Vy máte stěnu dlouhou 10 metrů, plácnu, tady tu, jak je dlouhá, 12. Jak budete řešit zavitrování v příčním směru? Jak? Já jsem neviděl žádnou dřevěnou příčku, která by šla kolmo k tomu a která by to podržela. Jenom pro investory, zavitrování je to, když vám fouká, vy jste tady krajní barák, do tyhle ty stěny, tak i u itongových domů, které jsou takhle dlouhý, se musíte dát na tvrdo příčku, ne sádrokartonovou, ale prostě zděnou, aby ta stěna netrpěla a nebyl v ní prostě výkyv dovnitř. Jo? Takže to jsou tzv. Zavětrovací příčky. Nemůžete udělat to, co máte teďka tady, že prostě uděláte obvod a tady nasekáte jen prostě sádrokartonové příčky. My neděláme sádrokartonové příčky, my děláme dřevěný. V žádném případě u nás tedy nepadlo to, že by to byla zavětrovací příčka. Aha. Čím se nebráním diskuzi o tom vůbec. No. Jak to vlastně řešíte? To by se ta příčka by tady měla být přece? Ne, ne, neřešíme to podle projektu, který máme spočítaný i staticky. No. By tohle, co máme, mělo vyhovět. A co to teda zavitruje, tu 12 metrů dlouhou příčku? Co v tom případě? Co to podrží, aby se v vozovkách nevyhla dovnitř? Rovnou přeřešu, že jestli vazníky, tak to je špatná odpověď. Ne, ne, to vazníku se nesmí dotýkat. Ne, to ta příčka se smí dotýkat. Ta obrová stěna vazníkama není. No, není, prostě. Vazníkama to není spojené. Ne, ne, furt mi nerozumíte. Obrová stěna ji musíte mít zavitrovanou. Jo? Tam prostě ona musí být, jestliže tady jdou příčky, tak ta příčka musí být. O tomto průhybu. Ano, přesně tak. Příčky zavitrování, přesně tak. Tak, takže to nijak nemáme řešeno. Nijak. Podle statického výpočtu, který tam je součástí projektu, prostě to není řešeno. Jediná máte pravdu, v té statice to řešení není. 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 A jediná příčka, která tady je v příčném směru, je tato. Aha. Někde tady na vedle komína. A to je celý, nic jiného tam není. Aha. Pak už jsou jenom příčky takhle. Ano, a tam bude z čeho ta věc? Bude z dřevěných trámků. Ta by mohla sloužit, řekněme, jako zavětrovací. Aha. Mohla by. No, ale není tak určitě myšlená, není tak projektovaná, jako za vytrovací. Proto ten projektant má mezery. Takže máme tady záklop registabilem. Hele, to kotvení, já když to vezmu, tak máme běžný metr a máme to kotvení na jednom, dvou, třech, čtyřech, pěti místech do běžného metru. To je strašně málo, mělo by to být víc. Spoje v pořádku, jo, je to lepidlem, to kotvení je vrut a hřebík, jo, ale ten hřebík prostě je materiál, který by se to nemělo kotvit, navíc ten hřebík tam... Ta hlavička tam vůbec není, vidím, že toho ještě pak dotloukali. Není to ono.
Opět klasická chyba. Chybí tady okapnice, to znamená i difuzní folie. A chybí okapnice, to znamená něco, co by vyteklo po ty difuzní folii. Jo? Plechová krytina je bohužel defektní v tom, že ona rosí ze spoda, když v noci se ojíní, namrzne. Začne svítit sluníčko, ona začne rosit, začne to kapat na difuzku, z difuzky to teče a teďka kam to vyteče? Tady to nemá kam vytýct, takže tady, až se bude dělat palubkový podbití, tak vlastně palubka půjde. To čelo z ty palubky půjde přímo na ten vazník a ta difuzka musí koukat přes tu palubku, jinak to bude jít do toho kaslíku, do ty palubky a bude to v pytli. No. Vazníková střecha pěkná, i zavitrovací tady pole je pěkný. Tak nejdřív vyukneme na to kotvení. Oni udělali základový práh. Jo, základový práh je tady, tady ta potvora. Ta tady je a někdy měla být přikotvená, ale já ji přikotvenou ještě nevidím. Kde pak je přikotvená? Já ji přikotvenou nevidím, protože ta stěna je pouze položená na to a je tam vždycky jeden hřebík. Jo, jeden hřebík tam je. Ale to kotvení toho základového prahu, to jsem asi slepej, to se nechám poradit. Ale já ho tady prostě nevidím. Jo, je tady, jo, kecám. Tady je a je to takzvaná natloukací možninka. To je věc, která se používá u sádrokartonových příček. Skotí se sádrokartonové příčky k hydroizolaci, prostě k desce. Jo. Ale to je nedokonalý. Jo. Sádrokartonová natloukací možninka je nedokonalá záležitost. Kdybych teďka vzal pajcer a tady ho za to zasunul, tak já to vypáčím. Jo. Tady prostě musí být buď L-ková kotva, s prolisem, s výstuhou, anebo klasika, závitovka na chemickou kotvu, nebo rozpěrná moždínka, to musí držet. Jo, je tady plechová krytina, lehká, dřevostavba je lehká, už s tou krytinou to bude ještě víc lehký, takže je potřeba to prostě pojistit, jo, protože to vypadá, že opravdu oni ten základový práh si nakotvili na začátku, na konci, ale nikde v průběhu to prostě nevidím, jo, to je strašná škoda. A dá se furt dodělat, jo, furt se dá dodělat, jo, prostě na pár místech tu L-kovou kotvu prostě dát a je to. Čili to byly tři firmy, které svým způsobem jsem očekával prostě trošičku lepší progres. Jo. Nikdy to je souhra náhod, on tam přišel samozřejmě covid, přišel tam Ukrajina, ne každá firma to samozřejmě dokáže rozdejchat. A aby to dnešní video nebylo možná tak negativní nebo tak krátký, tak zavedeme novou rubriku, já vždycky tomu asi budu říkat na dopisy čtenářů, protože mě se do mailu prostě zbíhají někdy týdně, můžu říct i desítky, jo, desítky prostě mailů, kdy jste ve slepý uličce, nebo kdy si nevíte radit technicky, formálně, jo, třeba i smluvně, nevíte prostě co dál, já vím, že vám už nepomůžu dozorově, ale můžu vás aspoň trošičku nasměrovat, jak já říkám. Dneska vytáhnu jenom dva, je to téma neustálého zdražování, jo, všichni víme, že ty materiály nezdražují, jo? I když už tak kosmeticky, ale spíš klesají. Jo? A schválně se podíváme, co ta dřevostavba je, samozřejmě primárně ze dřeva. A přátelé, dřevo v roce 2023 v létě koupíte za pozor už covidovou cenu. Jo? Před covidovou cenu. Jo? Takže to dřevo, které stálo před covidově nějakých 8,5 tisíce bez daně, už teďka stojí ty samý peníze za kubík. Jo? KVH profil. To, že stálo třeba i přes 20, budiš, jo? Ale už je teďka nízko. Jo, když se podíváte na ceny polystyrenu, který teďka tady běží, samozřejmě jsem ještě vytáhnul třeba střešní krytinu, ano, třeba oknaři, jo, neskutečně zdražili, nechtějí dolů, ty, co dělají, prodávají modřínové terasy, taky nechtějí furt cenu dolů, furt to je 1000 za metr, jo, čili některé položky, ano, stále jsou vysoko, ale ty hlavní položky, z kterých se ten dům staví, klesají a nebezpečně dolů. Proto vás může překvapit, jo? Když třeba klient si pořídí dům za 7 mega, udělá se projekt a půl roku po tom nacenění nebo maximálně 3/4 mu přijde, a pozor, firma je v top 5, přijde takovýhle e-mail prostě, jo? Kde pomalu prostě firma brečí, jo? Že jak to šlo všechno nahoru a aby klient doplatil i takovouhle směšnou částku. Jo? Mně to přijde prostě takový trošičku prostě mimo mísu, jo? Přijde mi to jako když si pojete koupit nový auto, složíte zálohu začátkem roku a prostě v létě, když na vás možná bohu dík přijde řada, tak vám prostě ve škodovce řeknu, hele, my jsme museli ale na jaře přidat svým lidem, zaměstnancům prostě peníze, takže to bude stát o 50 000 víc. Neřekne vám to, jo, pojďte si koupit zájezd.
taky zaplatíte pevnou částku. Jsou všechno platby dopředu. Jo? Čili ten důvod, proč ty firmy zdražují nebo se vás snaží před tím podpisem smlouvy natáhnout na vyšší cenu, je pouze ten, že to zkouší. Jo? Zkouší to. Si vždycky zapamatujte. Zkouší to. Nic jiného tam není. Jo? Takže firma, teďka jsem měl krásný případ, kdy firma opět to zkusila a já říkám, OK, tak pojďme teda rozpočíst, co všechno šlo nahoru. Firma to dodala, ale já jsem jim samozřejmě na druhou stranu dopočet, co všechno šlo dolů. Jo, hlavně to dřevo, ty teplné izolace, ty polystyreny, které použijete buď na fasádu, nebo do podlahy, vždycky. Jo, a pozor, a tam nastala těžká bitka, firma se strašně bránila, přece vám nebudem slevovat. Jo, čili aspoň vidíte, jak ty firmy to s váma hrajou. Nehledě na to, že stále mají ve smlouvách takový ty základní figury typu inflační doložka, že cena je dělaná podle nezaručeného a neúplného rozpočtu, jinak řečeno, vždycky vám to můžeme v průběhu stavby zvýšit. Stále minorita firem vám dá fixní a nepřekročitelnou cenu do smlouvy o dílo s dobrým splátkovým kalendářem. Tak to byla jedna, a pak tady máme druhý showmany. Jak jsem říkal, to budou další aspiranti, možná na amatéry fakci, sám jsem zvědav, na dozor. Pro představu, podepsaná smlouva v březnu nebo v dubnu se udělala deska a klientovi teďka přistálo do mailu prostě info ve stylu, hele, ještě letos na konci, v prosinci začneme stavět. Jo? A ty důvody, proč je tak opožděný, jsou takovýhle. Jo? Čili vidíte, v roce 2023 se stále ohánět covidem, v srpnu se ohánět klimatickýma nevhodnýma poměrama. to je na facku prostě. Jo? Čili, jak já říkám, někdy ty firmy vám prostě lžou přímo do očí, do mailu a vůbec si není hamba. A je to vždycky o tom, jak já říkám. Vybíráte vy, nikoliv já. Já jako dozor maximálně můžu tu firmu napráskat na ní to dobrý, to špatný. A hlavně, jak je ten majitel rovnej. Jestli má rovný záda. Rovnou páteř. A to je všechno. Mějte se hezky a dřevostavbám zdar.